vzácné objekty nám nejdou tak rychle opravit, tak jak jsme si představovali, nicméně i za to jsme vděční, co jsme doteďka stihli udělat a budeme se snažit v další polovině roku dokončit. To je všechno tady nejhorší na tom obecní úřad, jak to vidíte. Je taková prototornádo asi nejvíc signifikantní, co se týká toho poškození veřejných budov. Tady základní škola, tady ty čtyři pavilony, za tou nafukovací halou, která taky praskla, taky nám odletěla. To tornádo šlo tady odsudil Mikulčí, tady to profičelo. Tady vlastně stálo naše obecní zdravotní středisko, tady to byla první demolovaná stavba vůbec v Lužicích. A u těch sklepů tam se stala ta jedna nejvíc neuvěřitelná záležitost, že autobus 22 tun to nadzvedlo, vrátilo ho to kousek zpátky a hodilo ho to přes kolej. Je samozřejmě jasné, že se tu udělalo obrovské množství práce, to je vidět na první pohled, ale také ještě vidět, že spousta toho zůstává. My obdivujeme statečnost, úsilí, vytrvalost místních lidí a přijeli jsme sem i proto, abychom se podívali na místě, co se už podařilo, co je potřeba ještě udělat, co může udělat vláda, jakým způsobem může pomoci, abychom i společnými silami dokázali překonat včetně všech jejich následků. Bude to. Tak jo, mějte se hezky. Pane premiére, já ještě jednou moc krát děkuji.